Strana 57, cvičení 2, přečteme si zadání. Bez měření rozhodněte, zda jsme úsečku CD rozdělili na poloviny. Tak, prohlížím si úlohu A. Úsečku CD rozdělili na poloviny. Takže C, krajní bod D, rozdělili na poloviny, takže tady se něco rýsovalo a toto by měla být polovina. To znamená, že když si pojmenuji tento bod jako S, tak délka úsečky CS by se měla rovnat délce úsečky SD, a to teda bez měření podle oka vidím, že tohle to neplatí. Ale když se na to podívám, tak tady nějaká polovina je. Ale ne, nerozdělovali bychom úsečku CD, ale CT. Když se podíváme tady na ten zápis těch kružnic, takže mají stejný poloměr, tady jsou jejich průsečíky propojené přímkou a tohle, ten bod S, by byl střed, ale ne úsečky CD, ale CT. Mhm. Dobře, ale ptáme se, jestli CD, takže CD ne. No a tady, no tady to je vůbec. Tady se ty kružnice neprotínají, což když uh, děláme střed úsečky, tak minimálně by tato délka měla být 15 mm. Potom by se asi ty kružnice protěly, protnuly, a tady bychom rýsovali přímku R, která by nám rozdělila úsečku CD na poloviny. A tady to teda také ne. Tohle není nic. To, to, to není žádná polovina. Takže také nemám pravdu. Je to tak. Tady je to proto, že si někdo spletl, kterou úsečku rozděloval a tady se rýsovali jenom nějaké čáry bez toho. Tady někdo vůbec neuměl rozdělit úsečku na poloviny pomocí kružítka. Takže doufejme, že vy to už umíte.